Tak ahoj kamarádi Kbelského ateliéru. Já jsem se rozhodla, že vám ukážu základ, když začínáte s pryskyřicí. Jo? První hodinu vždycky, když mám s jakoukoliv skupinou, ať už třeba malba kresba 7 až 12, nebo i ty nejstarší, když mám třeba arteterapii pro seniory, tak vždycky začínám první hodinu šperkama. Leju ty obrazy s tělou skupinou nebo s těma lidma až potom. Jo, protože nejdřív je naučím, že ta pryskyřice je takový materiál, který je dobrý dodržovat prostě nějaký věci. Třeba aspoň prostě si vzít rukavice. Jo. Nejlépe větrat, pít hodně vodu. Jo, úplně správně, když by vám nějaký profik řekl, že máte mít na sobě masku, protože je jasný. Jo. Já teďkon tady mám vyvětráno a to. Tak, jinak samozřejmě musíte být k sobě citliví. Takže vůbec si nedělejte z toho nic. Není to drahá technika, jak všichni říkají. Jo, důležitý je vědět, co a kde je koupit. Můžete mi napsat nebo zavolat. Jo, můžete to dělat klidně doma s dětma, ale doporučuju to. Já to dělám s věkovými kategoriemi, ne kvůli věku, ale dělám to od té chvíle, když vím, že ty děti jako už jsou schopný si nedat prostě nic do očí, tu pryskyřici, jo. Takže, teď co bychom asi měli mít? Měli bychom mít na ty šperky, jsou takovýhle různý silikonové věci, jo. Když to jde to i třeba prostě koupit menším, větším, jo, napište mi, jo, když byste potřebovali, vím, kde se to dá, můžete to překoupit přeze mě, jo. Takže já jsem si tady připravila třeba tedle, jo. Většinou je to tak skvělý, že tam rovnou u toho jsou takovýhle jakoby džuzny, že to pak do toho nemusíte vrtat, že vám to vznikne jako šperk z toho, jo. Nevím, kam jsem ho teď dala, to je jedno. Takže u té pryskyřice jediný, co jako nemůžete udělat s ničím chybu, kromě jedné věci. A to je, že když máte vždycky v jakýkoliv pryskyřici, co koupíte, máte složku A a složku B. Tam máte nějaký poměry, jo. Já jsem třeba velice intuitivní člověk, ani ne, když třeba vařím nebo peču, tak to nedělám podle návodu a dělám to podle tomu, jak se mi chce. Ale to je tady ta technika. Bohužel to namíchání nejde dělat tak, jak se vám chce, protože vám to třeba udělá takovej, jako když prostě se rozvášním a špatně to prostě namíchám, anebo prostě si řeknu nějakým třeba dětem, s kterýma to leju, tak to zkuste namíchat, ale dodržte to a oni to nedodrží, tak pak vlastně je to takový jako rozblemstlý, vůbec to nestvrdne, jo, třeba, jo, nebo tak, takže opravdu je hrozně důležitý, já tady mám třeba různý poměry, jo, tady je vždycky napsané nějaký složka A, pryskyřice a složka B, tvrdidlo, jo, většinou tak vždycky to je a vy prostě to smícháte dohromady, jo. Tady máte třeba nějaký kelímky, jo. Já dávám vždycky dětem, říkám od jogurtu, ať přinesou nějaký, protože ty papírový jsou na to blbý, ale taky se to dá s tím jako zvládnout. Když nic nemáte, tak já mám třeba tady od kafe, nebo prostě snažím se, aby jsme měli. Tak. Prostě na tu pryskyřici podle toho, jakou máte, musíte opravdu číst ty poměry, jo, a násobit to. Tak já tady třeba mám poměr, že složka A, když je 50, tak tam je tužidlo 15. Tak já dám třeba 100 a 30, jo, nebo uvidím prostě. Na to fakt já kupuju tyhle ty odměrky, jo, ty stojí 7 korun, jo, nebo jak kde, jo. Nebo se to dá vážit, mám samozřejmě váhu, jo, existují speciální váhy, ale jako když do toho nechcete investovat zatím moc, tak stačí prostě takováhle odměrka třeba, jo, nebo menší. Tak tady si najdu teda, to je test inteligence, test inteligence, jo, tady, hele, 100, jo, a 130, jo. Takže já dám
možná dám 50, protože zítra s dětma leju se skupinou večer, tak teda zítra večer, no, tak zase, aby toho měli dost. Takže dám 50, jo, tak leju toho 50, prostě. No a teďkon ty složky druhý, tady mám 15, jo, Bčka. Tak, Bčko, můžete to zamíchat. Co tam je napsaný? 15. To je zajímavý. No, to bude asi takové, jo? A teďkon to budu míchat, jo? Měli byste to většinou vždycky míchat nějakou dobu, jo? Vždycky to tam je nějak napsaný, většinou 5 minut, jo? Já to dávám míchat takhle dětem. Normálně byste mohli mít něco dokonalého. Já lámu štětce z druhé strany, aby byly recyklovatelný a tím to míchám, jo? Protože mi to škoda přijde pořád to všechno. No a teďkon byste to měli míchat jakože pomalu, protože když byste to míchali jako hodně rychle, tak by se vám tam udělaly takový jako bublinky, jo? Takže já dávám vždycky dětem to míchat. No a vy si můžete prostě nakoupit třeba nějaký třpytky, jo? Tady mám třeba tady nějaký zlatý, tady máme, jo? Co máte, když hlavně to, že to děláte s dětma, děti jsou strašně šťastný prostě, když můžou mít ty třpytky, že jo? První základ je, že prostě vezmete tu čirou a dáte do toho třpytky, jo? A zalejete, prostě vylejete to. Vidíte, že to není vůbec jako těžký, jo? A nebo si můžete koupit třeba barvu, jo, nějakou. Tady je třeba žlutá, jo, a můžete to mít různě barevný, jo. Bílá, můžete to míchat. Nebo existují takový, jako že tam kápnete jenom a ono vám to udělá takový jako lesk. Dobrý mít na to prostě víc kelímků. Třeba 3. A teď jsou jako 2 varianty, jo. První varianta taková inteligentnější, že si to nalijete do těch kelímků a tam si to nějak smícháte a pak to přelejete tady do toho, jo. Tady ten byste neměli přelejt, protože když to přelejete, tak se vám to stane takový blbý, jo. No, ono to prostě, já budu muset přinést tam ty šperky, abych vám to ukázal. No. Takže to nevadí, prostě to pochopíte. Takže já nevím zatím zastavovat a navázovat to video, tak to pochopíte. Takže teďko prostě by se vám stalo, že byste to měli třeba do kopce a ono by to bylo přelitý a nebylo by to tady jenom ten trouhelník. Bylo by to prostě jako debilní, že jo, přelitý. Pardon, no. Tak, jsem učitelka, co? No a tak, takže jste to namíchali, jo. A teďkon, jak to mícháte, jo, měli byste to míchat aspoň 5 minut, no. No to nedám času, to jako, jo. Takže se toho vůbec nebojte, jo. A já těm dětem prostě říkám, že na to nesmějí přijít se styku z kůží, jo. No, teď je to nechám zamíchat. Vidíte, už to míchám rychle, tak už bych tam měla ty bublinky. Jsou různý druhy ty epoxidový pryskyřice. Jo, kdybyste chtěli o tom video nebo něco, nebo časem vám nějaký udělám. Jo. No a teď těm dětem třeba různé věci vysvětluju, jo? Nebo dospělým. Tak. Takže. Teď si to naleju tady. Naleju si to, rozleju si to prostě do víc, jo? Samozřejmě můžete to nalejt rovnou tady do toho, to je jedna varianta,
Jo, že si to třeba naliju tady. A teď do toho dám trochu třpitek. Doprostřed, jo. A teď, je to tam vidět vůbec. A teď do toho to naleju, jo. Jo, ještě. No, počkejte, já mám tu takhle. Je to tam vidět? Jo, tady, jo. Nebo si dáte třeba tady tu. Takhle. Špitky, jo. A dolejete to, jo. Tak tomu se říká líná varianta, jo. Nelíná varianta je, že už to jako takhle nasypete do toho a aspoň to zamícháte, jo. Vidíte, že to nasypete do toho kelímku a zamícháte to. No a už to tam zase nalijete. Jo? Můžete to udělat třeba dvojbarevný. Jo? Tak to je s špitkama. No, teď do toho můžete přidávat třeba ty různý odstíny, jo? Tak to je taky hezký. Třeba, jestli to vidíte. Tak tam můžu to takhle dát, jo? Můžete samozřejmě zalejt kytky, zalejt prostě, co vás napadne, jo? A samozřejmě různě se to chová, jo? Učený z nebe nespát. Podívejte, taková krásná barva, jo? Můžeme tam dát ještě trochu zbytek třeba. Podívejte, co se vám z toho stane, jo? Tak, jo? Tak. Nebo třeba ještě takhle. Naleju to a dám tam ty zlatý, jo? Tady do toho nasypu zlatou. No a teď to nechám, doleju to samozřejmě, že jo, aby... A potom to nechám tvrdnout. Většinou se to tvrdne 24 hodin, jo, někdy díl. Ono to už je docela po chvilce jako stvrdnutý, jo, ale taky ne, jako záleží. Tak, teď tady mám třeba tuhle, ta je nádherná. Teď tam dám tohleto. Vidíte, dá se s tím různě patlat, jo? Můžete si s tím prostě hrát. Jediný, co učte ty děti, prostě ať na sebe dávají pozor. Jo, ať prostě na to nešahají radši. Radši prostě, vidíte, žlutá, krásně naliju tam žlutou. Jo, spíš tam nejdřív nalejte tu pryskyřici, pak tu barvu. Ale prostě já vám to chci ukázat to video hlavně kvůli tomu, že se toho nemáte bát. Jo, že se to zbytečně ty věci komplikují. Jako prostě. Normálně první hodinu udělejte si to tohle. Napište mi, co si máte koupit, já vám to si skládám levně. Jo, a budete to mít krásně a děti z toho budou mít radost. Můžou to mít jako dárky, někomu to dávat třeba. Jo, tak teďkon třeba, co bych chtěla, tady do toho udělám třeba zelený šperky a do toho dám červený špetky. Klasická kombinace a paráda. Jo, většinou ty barvy budete muset nějak třeba zamíchat nebo něco. Tak, vidíte, podívejte, jak je to nádhera. Jo, to nevidíte. Už to vidíte. Tak. Teď to zamíchám, jo, vidíte? A teďkon třeba do toho dám tyhle špitky. Jo? A teď to tam vyleju. Tak, už to tam leju. Podívejte, jak je to hezký. Počkej. Já si časem koupím nějaký, jo, už to je vidět, nějaký, to je zaručená kombinace, jo, zelený a do toho
špitky. Červený nebo fialový, jo. Jsou kombinace, které jsou prostě jako vždycky vyjdou hezky. Jo, takže když budete mít třeba někoho, kdo není úplně na city na barvy, tak i tak to s ním můžete udělat hezky, protože mu poradíte, jo. No a teď to necháte jako vyschnout a většinou tohle to vyhoďte, jo, ty rukavice, tohle si skliďte, tohle to já to teda vyhazuju, jo, někdo to prostě jako ještě myje, musíte to mít ředidlem nebo něčím, jo. No a tady to byste měli mít spíš na něčem, já to můžu tady nechat, protože já jsem v ateliéru, ale kdybyste to třeba měli na nějaký podložce a přinesli si to, já nevím, k topením nebo nikam, jo. Takže já vám moc děkuju za pozornost a jste skvělí a napište mi, jak vám to vyšlo, jo. Ahoj!